Dej jí telefon. Dobře. Haló? Děje se něco? Ezeli? Co děláš, jsi v pořádku? Stavila jsem se v klubu a byli tady tihle lidé, nechtějí mě pustit ven? Musíš vydržet. Hlavně se neboj, kdybys něco potřebovala, řekni jim to, oni to zařídí. Jsem teď v nebezpečí? Dokud odtamtud neodejdeš, tak ne. A ty? Ty jsi v nebezpečí? Co děláš, jsi pořád ještě s Ejšan? Musím už končit. No tak počkej přece, nepokládej to, já to tak nemyslela. Stejně ti něco musím říct, včera jsem přišel... Čím dál od tebe, teď budu tím líp, rozumíš? Neměli bychom si volat. Dobře. Dávej na sebe... Haló? Tady jsem strávil krásné dny. Dobrý den, zdravím. Všechno je úplně jiné. Podívej se sem. Přímo tady seděl Ares Lžíčař. Jedl lžící pepř a navíc kájenský pepř. Blázen jeden. Ty vidíš to staré a já zase to nové. Koukej. Tam hledali nad vchod do krámu kameru. Díváš se na špatná místa, chlapče. To tedy nedívám, Ramizi. No dobře, před 40 lety si tady bydlel, ale teď nás tady do půl hodiny dostanou. Díváš se na špatná místa, chlapče. Ochu, máte tady úplně první desku od Selmy Hynelové? Máme. Vidíš? Můj neprožitý život. Vem si to. Selma Hynelová. Pojď, chlapče, pojď. Pojď. Kamer není vůbec potřeba. Protože každá doba má svého vlastního práskače. Každá doba. Když se dostaneš do jejich hnízda, hodíš kamenem a všichni začnou zpívat. Haló, tady Serdar. To jsme se sem přišli dát chytit? Ale vůbec ne. Víš, proč jsme sem přišli? Protože, chlapče, ať si každý chodí kam chce, vždycky nakonec skončí v kožešnictví. No ne, Ramiz! Ramizi! Marko! Jak je? Jsou před kožešnictvím. Poslal jsem kluka. Čeká na vás u brány. Zavede vás k ním. Ano, cokoliv bude potřeba. Děkuju. Jo, prosím tě, připrav dva čisté ručníky. Namoč je v horké vodě. Kožešnictví. Chlapče, nechtěl bys něco z tohohle? Totiž máš nějakou hezkou paničku, které bys tuhle nádheru mohl obléknout? Co? Díky. Já si s kožešinou zrovna netykám. Ah, no jo, to je ta nová generace. Chlapče, tohle je úplně první mužské řemeslo na světě. Kožešnictví. Ano, kožešnictví. Pořádně svou ženu zabalíš do kůže zvířete, které si sám ulovil. A pěkně ji udržíš v teploučku. Civilizace byla založena na téhle obětavosti. Někteří tomu říkají divokost. Divokost je první větou lásky, chlapče. Poslouchej, chlapče. Každá žena se v krásné kožešině cítí v bezpečí. A každý muž se v momentě, kdy jí tu kožešinu dá, cítí jako lovec. Váš pohled na věc je poněkud odlišný. Ty chceš té dívce koupit kožešinu? Jak se to říká? Některé zvyky jsou starší než lidstvo. Koukal bys, co za kožešiny obchod opustili. Co, Ramzi? A ke komu šli? Ke komu? Aj. A už je někdo odmítl? Ano. Jednou. Ukáže ho, Marko.
Pořád ho tu mám.